Ben Ermişum. Rivera Spavid. Jindeř Lapsa Jindeř. The Observer. V létě roku 2003 se stala zvláštní událost v močálech Skotska. Od té doby nebyly žádné hlášení a spatření. The Observer. Muž jménem John Miller tvrdí, že má v domě příšeru. Byl s ní uvězněn v domě po dobu 7 dní, než kontaktoval policii. Když přijeli k němu domů, našli tam tajný zápisník s názvem The Observer. Den 1. Vím moc dobře, že nejsem šílenec. Ale já viděl něco nelidského. Dneska radši už nebudu pracovat. Možná je to jen schizofrenie. Je to vše pouze v mé hlavě. Občas slyším v uchu hlasité zvonění. Jenom doufám, že se vyspím a všechno zmizí. Den 3. Vím, že je to pravda. Vždycky mě sledoval a sleduje mě i nadále. Vidím to v rozích mých očí. Slyším vrčení. Co to vydává? Dneska jsem šel k psychiatrovi, abych mu řekl, co jsem v posledních dnech zažil. A on si myslí, že trpím schizofrenií a že nejsem v pořádku. Zabarikádoval jsem se ve svém domě. Takhle můžu být sám, abych co nejvíce prostudoval tuto nelidskou entitu, jak se mi zlíbí. Doufám, že někdo objeví tyto spisy a najde a zabije tu stvůru. Říká mi Observer. Chystám se popsat přesně to, co jsem viděl a slyšel. Doufám, že už mě nechá na pokoji. Den 4. Dneska jsem ho spatřil. Rozhodně to není člověk. Je to asi 2 metry vysoké stvoření, má perfektní rovné držení těla. Měl na sobě černý plášť. Na ohromně dlouhých rukách má prsty podobající se nožům. Pravděpodobně nemá nohy. Vypadá to, jakoby plul nad zemí. Neviděl jsem jeho tvář, ale určitě je děsivá. Nezdá se, že by se pohyboval rychle. Mohl bych ho popadnout ze zadu. Jdu udělat nějaký výzkum a zkusím zjistit, co s tím můžu udělat. Jenom věčně vrčí a já nemůžu v noci spát. A také ze strachu, že mě ve spánku napadne. Den 5. Můj výzkum byl k ničemu. Nic jsem o Observerovi nezjistil, ale alespoň zatím ne. V mém domě je úplná tma. Ona si vypnou všechna světla a já tu teď chodím s baterkou a věčným strachem z toho, že tu je, ale nevím kde. Viděl jsem jeho jakési záblesky, ale on pořád schovává svůj obličej. Možná je to dobře. Chci se ale chopit příležitosti, kdy budu moct spatřit jeho tvář. Zkusím se teď vyspat. Jsem nějaký unavený. Den 6. Minulou noc se mi podařilo usnout, ale probuzení bylo přinejmenším děsivé. Zatímco jsem spal, mi Observer udělal velký řez na mých rukách. Napsal zprávu na zeď. Nade mnou. Krví. Forever Observation. Bylo to rozmazané, ale dalo se to přečíst. Už se z toho nedostanu. Vím to. Slyším ho všude, mám pocit, že mi dýchá na krk. I když tam není. Hraje si se mnou, chce využít mou hlavu, než mě surově zavraždí. Je to tvůrce nočních můr, stvoření z pekla. Musím spatřit jeho obličej. Možná je to klíč k tomu, abych se z toho mohl dostat. 7. den. Viděl jsem jeho tvář. Usnul jsem při psaní, když jsem se probudil, bylo to na mé chodbě. Když se mě zíral, objevilo se to světlo. To je můj stručný popis. Měl opět černý plášť a vznášel se. Jeho ruce byly alespoň 0,5 metru dlouhé. Pak jsem viděl jeho tvář. Měl kapuci přes hlavu, ale jeho tvář byla jasně viditelná. Jeho oči byly na prázdné oční důlky. Černé. Nekonečné. Neměl nos, ale měl ústa. Měl tvar kruhu a vypadala, jako by byla vystoupla. A neměl zuby. Jeho barva kůže je tmavě šedá. Bylo to hrozné, moje první reakce na tu kreaturu. Hodil jsem na ní lampu. Proletěla skrz jeho tělo, jako by byl nesmrtelný. Utekl jsem z místnosti neuvěřitelnou rychlostí. Obávám se, že je teď pro můj život konec. Zavolal jsem policii. Říkali, že to budou za hodinu. Doufám, že to nebude trvat tak dlouho. On mohl zaútočit kdykoliv. Jsem zamknutý v šatníku. Snad mě nenajde. Krátce po přečtení tohoto deníku policisté prohledali jeho dům velice pečlivě. Asi 5 minut na to ho našli. Mrtvého.
ve skříni. Většina jeho orgánů byla vendána a byly mu vydlobnuty oči. Nyní víme, že The Observer je někde tam venku. Hodující na nevinných lidech. Doporučujeme vám, pokud uslyšíte hlasité vrčení, uvidíte temnou postavu, byť jen v koutku vašich očích. Utíkejte. Utíkejte tak daleko, jak jen můžete. Nezapomeňte. Může být kdekoliv.